Přestože už druhým rokem máme v celku dostatek srážek, stále mluvíme o suchu. A mluvit o něm musíme. Ne proto, že by nepršelo, ale z důvodů úplně jiných. Stačí jen pár dní bez deště a naše krajina je záhy vyprahlá. V České republice určitě víme, že jsme spíš střecha Evropy, nemáme tu žádnou velkou řeku, která by nám tu vodu přinášela. Voda, která nám tu naprší, tak velmi rychle odtéká. A v posledních letech odtéká stále rychleji. V minulém století jsme narovnali koryta řek, vysušili bažiny, mokřady zasypali tůně a zrušili řadu rybníků. Ale co hlavně, poškodili jsme půdu. A to nejen těžkou zemědělskou technikou, ale především nadužíváním sloučenin dusíku. Vytvořili jsme takzvanou dešťovou past. To vzniká tak, že máte v ovzduší jednak hodně dusičnanů, jednak zemědělci hodně hnojí a horizont, který je hlubší, se rozpadá. Tam mizí život, který je právě založený hodně na té dusíkové rovnováze. A místo droptovité struktury půdy jsou takové agregáty, které jsou často obalené organickou složkou a jak když přichází voda, tak oni se od sebe oddalují, načechrávají, přibližují a váží často v těch prostorech kolem těch drobných drobečků půdy poměrně velké množství vody. A teďka přijdou dusičnany, vyhubí část edafonu půdních organismů a ta drobečkovitá struktura se mění úplně jako písčitou, amorfní. Ze zhora jsou splavovány jemné jílové minerály a nakonec ten horizont ucpou. Snad pro lepší představu je to, jako bychom v celé ploše naší krajiny položili 30 cm pod zemí vodotěsnou izolaci. A to nejen v oblasti polí, ale i lesů a luk. Poté pak voda stéká do řek a s nimi opouští naši krajinu. Tento jev pozorují vědci v celé Evropě. Do budoucna znamená významnou hrozbu. Může se stát mnoho věcí, například, že budeme mít třeba nižší výnosy na polích, když bude ten problém velký, když se bude stupňovat klimatická změna. V jednu chvíli, kdy potraviny začínají být drahé nebo nedostatkové, a k tomu pravděpodobně dojde během dalších 20 nebo 30 let, se právě ta péče o půdu a o krajinu stává podmínkou vlastně přežívání populace. Takže tahle ta nová doba plná změn nás pravděpodobně postaví, řekl bych úplně přízemní, každodenní úkoly, ty malé práce, ale opakované a ve velkém měřítku.